Біоревіталізація INEA. А в подстаті ви про тento протокол, про двоуверстевну біоревіталізаci můžete používat s jakoukoliv kyselinou hyaluronovou nezesiťovanou. S jakoukoliv. Jo? Jenom my už to máme ověřené. Ale v dalších protokolech já vám podotknu, že jenom ta kyselina hyaluronová od INEA. To vám řeknu. Tak ta dvojvrstevná biorevitalizace bude spočívat v tom, že vy nejdřív uděláte ošetření, dáte anestetickou mastičku, uděláte ošetření jednotlivé vrstvičky a jednotlivé řádky pomocí biorevitalizace s nezesiťovanou kyselinou hyaluronovou. Pak si vezmete jako dalším krokem do další stříkačky, do další stříkačky vezmete si IQLIF Skin Booster a v podobě buď techniky na páž, nebo těch, jestli používáte tu manuální mezoterapii, nebo například s mikroihličkovacím perem, můžete ošetřit i tu povrchovou vrstvu pokožky. Množství, které spočítáme, je to 2,5 ml pro jednu oblast. Například, jestli pracujete s obličejem a krkem, potřebujete 5 ml. Je to kombinace toho, že přípravky na základě nezesiťované kyseliny hyaluronové budou pracovat v hlubších vrstvách a přípravek IQ Lift Skin Booster v menším množství bude pracovat i s tou povrchovou vrstvou. Další způsob je to použití kyseliny hyaluronové nezesiťované. Tady chci podotknout, že my to máme ověřené na přípravku jiné. Jednou jsme viděli, že někdo míchal nějakou kyselinu hyaluronovou v jedné stříkačce s IQ Lift Skin Boosterem. A možná ten pacient nevěděl, jak ten klient nevěděl, jakým způsobem to bude všechno mezi sebou fungovat, protože ten přípravek zřejmě neobsahoval jenom kyselinu hyaluronovou. A on dostal neočekovanou alergickou reakci. A proto já vám doporučuji, že v tomto protokolu 2.2, jestli vy budete obohacovat kyselinu hyaluronovou nezesiťovanou o IQ Lift Skin Booster, tak prosím vás, míchejte to jenom s přípravkem jiné, tak, abyste opravdu měli jistotu, že bez obav to můžete smíchat. Několik způsobů použití. Vezmete si 3 ml z lahvičky IQ Lift Skin Booster. Můžete to nechat na závěrečnou fázi. To znamená, že v jedné lahvičce, jak jsme říkali, najdete 5 ml. To je taky ten protokol jednoduchý pro rozpočet nákladu na vaši, na to ošetření. 5 ml. Vezmete si stříkačku 3 ml, no, například dáte pryč do té stříkačky 3 ml, tak abyste zachovali tu sterilitu. V té lahvičce zůstane vám jenom 2 ml. A vy do těch 2 ml vpravíte obsah stříkačky od přípravku jiné. Přípravek jiné, připomínám pro ty, co o tom nevědí, obsahuje 2 ml. To znamená, že v této lahvičce vy už najdete obohacenou biorevitalizační koktejl, který bude obsahovat 2 ml IQ Lift Skin Boosteru a 2 ml jiné přípravku, nezesiťovaná kyselina hyaluronová. A celkem v této lahvičce bude 4 ml. A ty 4 ml vy můžete rozdělit tak, že buď ošetříte to injekčně, obličej a krk, nebo můžete ošetřit obličej víc intenzivněji pomocí kanýly. Zbytek těch 3 ml vy můžete zase, který jste odložili do stříkačky, vy můžete zase použít pro ošetření těch povrchových vrstev. Buď technikou na páž, nebo pomocí mikroihličkovacího pera, nebo například dermarolleru. Tak, je to takový. Další způsob použití. Další způsob použití, jestli váš pacient třeba není, nechce strávit tolik času ve vaší ordinaci a nechce mít známky toho, že jste nějakým způsobem ho ošetřoval, že například
Це ту канілову техніку. Ви уділяєте то самі, що 3 мл можете дати пріч, а 2 мл сміхати з 2 мл приправку інея, проміхати то. Тим, що ви маленько розрядіте приправок інея, і є там концентрація 2% киселини гіалуронове. Ніц далшого в тому приправку není. Так. Я добре, сам се маленько засадівав, вже отазки, чекав на отазки, проте буду вам рада, якщо будете писати отазки. Ніяке. Сміхати 2 мл інея з 2 мл скінбустру, можете то ще з допомогою каніли, або ін'єкційне обличчя акрик, вам вистачить тих 4 мл, а збиток тих 3 мл ви можете ще скомбінувати так, що ви сміхаєте з IQ Lift Essential Крем, а ten ваш пацієнт достане тento кремічок, а будете používати 1,5 аж 2 місяці. Є то такова далі підпоруючий пече про домаці ошетрені. Далі спосіб použití. Далі. To je to, co jsem vám řekla teďko. Je to ta obohacená biorevitalizace a domácí péče. Tak. Oh. Momentík. Jenom takový příklad toho, že ty 3 ml do toho Essential Cream, jak jsme to probírali. A zase vidíte tady v tom posledním řádku domácí péče a napsáno v závorcích. V závorce 1,01. To znamená, že je to pro použití ráno a večer. Univerzální krém. A jestli váš pacient ještě to bude používat ráno, tak samozřejmě my mu doporučujeme ještě používat ochranu před sluníčkem. Další možnost, jakým způsobem obohatit produkt jiné, který mícháme s IQ Lift Skin Boosterem, a vy potřebujete větší množství a chcete například ošetřit víc oblastí než jenom obličej a krk. Například chcete ošetřit obličej, krk, dekolt a hřbety rukou, tak vy můžete do celé lahvičky IQ Lift Skin Booster, které obsahuje 5 ml, vpravit obsah stříkačky INEA a celkem dostanete 7 ml. A celý tento objem bude vhodný pro ošetření těchto oblastí. Pro domácí péči můžeme doporučovat jak samostatné použití IQ Lift Skin Boosteru, nebo také buď jestli chcete víc řídkou texturu, tak můžete přidat do toho další lahvičku IQ Lift Skin Booster, nebo jestli chcete víc intenzivní účinek, tak pro pacienty staršího věku nebo s víc poškozenou pokožkou, tak můžete zase smíchat s IQ Lift Skin Boosterem. Tak, ještě takový, možná další takový způsob, jakým způsobem vy můžete ten protokol IQ Lift Skin Booster a přípravku jiné, celkem 7 ml, ještě propracovat nejenom klasický bod za bodem, ale také udělat v těch základních bodech větší bolus, žádná celá 1 ml, takže váš pacient bude mít míň vpichu na obličeji, ale vy prostimulujete ty body, které zajišťuje nám ten lifting efekt. Tady na obličeji můžete vidět, že několik bodů na čele, několik bodů v oblasti lícní kosti, protože tady je nejvíc vazu, které zajišťuje nám lifting těla, taky podél nozoretní rihy, také je to v oblasti brady, taky v oblasti dolní čelosti a pokračujeme krk a dekolt. Je to efekt toho IQ Highlighter,
Takže my podsvítíme a prostimulujeme ty body zajišťující nám lifting efekt. Hloubka 4 mm a do každých těch bodů budeme dělat jednotlivé bolusy a o objemu žádná celá 1 ml. Paní doktorko, jakou jehlu použijeme od diametru tady při této technice? Nejlépe používejte 30G, takové klasické žluté jehličky, mezoterapeutické, asi budou takové nejvíc příjemné, protože produkt samotný, jestli vidíte, že je to v podstatě vodička u toho IQLIF Skin Boosteru, že produkt bude snadno jít přes jehlu 30G, i přesto, že vy tam přidáte produkt INEA, který je docela podle své textury je víc říči než IQ Lift Skin Booster, tak vy ho rozředíte pomocí těch 5 ml. Další způsob použití je to takzvané subdermální biorestaurování.